Tak, co to tady máme dneska, kamaráde? No, máme tady PlayStation 4 a na to jsme hodili Drive Club, což je podle názvu tak nějak závodní hra. Takže můžeš zmáčknout X-ko a já tě tak nějak snad provedu tím, jak se to hraje. OK, ready? Tím a tím budeš muset rychle... Teď? Sakra, jedu, no nevadí, já jedu. Ale koukej, koukej, to mě já umím, takže rychlej, co? Tím tady můžeš, no možná čím, držíš. Čím ještě? Tak já to držím. A teď? Držíš, dobře, a řídím čím? Čím já řídím? Tím a tím, no. Já na tým dobrý. Je. Dobrý. Já tě naučím druhou věc, to je pro sramy teda osobně, ale kolečkem se drží, tak. Jsem kolečkem, jo, to je kolečkem, rozumím. No ale a jedu. A rychle se tady ten čudl, jo? Jo, furt držíš ten prakticky, když dává prostě tak. Dropadlo. Ajajaj, já to trošku brousím tady člověče parkety, jo? A je ta brzda, to je kolečko, jo? A nebo ještě co můžeš udělat tak tím druhým, tímhle tím. Ne, prostě je tady zpomalit. Neměl jsi mi to říct už předtím. Nejlepší řidiči se učí až na prakticky. Ale hele, perfektní. Už mám kolečko za sebou, aspoň, hele. Yep, to bylo první kolečko. Ale, to je, ztrácíš na ní, no asi minutu. No, to je pohodě. To dojedu, hele. Tam jedu. Ale ještě ti můžu říct jednu věc, a tím, čím zrychluješ, jo? No. Tak když tohle to zmáčkneš, to, tak se ti změní, že uvidíš mimo auto. Možná se ti bude řídit líp. To asi ne, člověče. Ha! Mně se tak líp řídilo, teda jako. Ale. Já vím, já jsem srátka. Přesně tak. Hele. A on je krásný. My jsme položili smykem zatáčku. Jako. Kdyby si změnil ten... Já jsem zastavil. No se tady chci podívat takhle po okolí. No tak samozřejmě, ty lidi jako jsou tady jenom pro tebe. Počkej, dá se jim mávat? No, domnívám se, že ne. No, víš, no. Ale když změníš ten pohled, tak uvidíš, jak máš omlácený krásný auto, protože věřím, že ho máš krásně omlácený. To já mám auto jako ze žurnálu. Moji mechanici průběžně pracují na mé autě. Teď jsem to trošičku odřel, to je pravda. Svat a jsem cíl. A vidíš, jak ty krásně nepoškozený kouk. Pěcka, OK. Já jsem desátý. No. A desítka je moje číslo. Pamatuju si, nejlepší hráči mají disky na zádech číslo 10. Tak jedu. Křížek. Ty to disky řekneš pozdě, ty vole. Teď jsem jako proti směru, ty vole. Ale ukaž mi to, člověče, dojetě. Co? Já se tam... No, jenom věď. Okay, já se budám. Komentuji jako ty jsi tak chytrý. Já jsem příčerný. Předal jsem řízení svému horšímu parťákovi. Přirozeně, no. Já potřebuji nějakou motivaci, dej mi nějakou motivaci. Dojeď backstory. Posledního aspoň. Vezeš léky, nemocnýmu, králi, kamuré by mu šestýmu. Super, tak to je dobrá motivace. No, vidíš, vole, tak jsi tam boural. No jasně, ale tak já vezu léky, já musím prostě. Nemel a jeď. Já dokážu jít věcí, já jsem ženská. Člověče, nic moc teda, ale jako dojelzo, pojď. Teďka jsme třetí, druhý. Třetí, teď jsme druhý. Otoč to. No, už to se šestý. Kvůli tobě, jo. Už jsem byl druhý, jo. Jo, sorry. Klidu, toč mi zachat otoč, toč to. Toč to říkám. Kopita. 5% dokonce. Musíš dojet, hele. A já pak zvednu pohár na hlavu. Hele, já už si připravuju vítěznou pózu. A hele, a jsem tady. To jsi dokázal s toho. Dobrý. Ofu. A jsem první. Ten začátek jsem měl slabší, přiznám. Teda jsem si... Jako spolujezdec. To znamená co? Jdeš umýt auto, vyklepat všechny tyhle ty, doplníš jako kapalinu, až to bude hotový, tak mě zbuď. OK. Čau. Dobrý. Ježišmarja, dobrý závod. No co, to mě bavilo. Yeah.